Ahoj, děti. Tak jsme na stránce nadepsané nula, plný trojúhelník, a vidím, že tahle stránka je věnovaná nakupování. Tak pojďme do prvního cvičení a nejdříve se podíváme na obchod, co dneska Matýsek nabízí. Koště za korunu, hrábě za dvě koruny, lopata za tři koruny, kolečko za čtyři koruny. Tak, společně přečteme zadání. Přečti, utvoř otázky a odpovědi, počítej, piš a vybarvi. No, tak pěkně musíme postupovat od toho prvního úkolu přes ten druhý až do konce. Na začátku číst, tak si přečteme zadání slovní úlohy. Malá ála kupuje koště za korunu a... Kolečko za čtyři koruny. Tak, přečteno. Teďka otázka. No, co by nás tak mohlo zajímat? Kolik malá ála za tento nákup zaplatí celkem? Jdeme počítat a psát příklad. Tak, koště za korunu. Takže zapíši jedničku. A... Na to mám znamenko plus. Jedna a kolečko za čtyři koruny, takže jedna a čtyři. A rovná se. No a já si tady pomohu zrovna tou peněženkou, kde si to znázorním. Koruna. Za koště. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá koruna. Za kolečko 1 a 4 vidím, že jsem zaplnil 5 minus 1 a 4 rovná se 5. Takže zapíši výsledek a už mohu přemýšlet o odpovědi. Ptal jsem se, kolik malá ála zaplatí celkem za nákup. Malá ála zaplatí 5 korun. No a ještě tady máme jedno vybarvení v měšci tom pitlíčku, takže tam už nejsou jenom samé jedno koruny, ale jsou tady i dvou koruny. Takže aby mi ty uh, cifery dávali dohromady pět. Takže jedna a dvě jsou tři a dvě je pět. Takže vlastně všechno z toho měšce. Tak to byla první slovní úloha. Ještě se podíváme na druhou slovní úlohu. Zase nejdříve čteme. Milá, Emma kupuje hrábě a lopatu. Otázka? Kolik zaplatí Emma za tenhle nákup? No ale teď to tady nemáme napsané. A musíme se podívat tady nahoru. Takže za hrábě dvě koruny. Zrovna si to zapíšu. Je tady A, takže znamenko plus a lopatka za tři nebo lopata. Tak, kdo to už neví, nebo ještě neví, tak má možnost se podívat do peněženky. Dvě koruny za hrabičky a tři koruny za lopatu. A už to jasně vidíme, že dvě a tři rovná se pět. Takže Ema zaplatila za tento nákup 5 korun a my ještě zaplatíme 5 korun v měšci, no a to je vlastně úplně stejné jako předtím. Jedna a je jsou tři a je pět. Tak, teďka jsem to vybarvil. No a tu třetí slovní úlohu tu nechám na vás, takže prosím vás, přerušte si video a tu třetí slovní úlohu vypočítejte samostatně. Tak máte hotovo a podíváme se na řešení. Takže tam bylo napsáno Milá Ila kupuje hrábě a koště. Zeptali jste se, kolik Ila zaplatí za nákup. Takže hrabičky, tady jste zjistili, že stojí dvě koruny. Vy jste to věděli i z té předešlé. A k tomu jste přidali cenu za košťátko. A to je jedna koruna dvě a jedna rovná se 3 takže jste si to mohli znázornit i v peněžence. No a zajímavé to bylo v měšci. Tam zaplatit 3 koruny, to možná máte každý někdo jiný. Jinak, takže šlo to takhle, jak to tady je, ale klidně jste mohli zaplatit tudle dvou korunu a tudle tu korunu, nebo tudle tu dvou korunu a tudle tu korunu, a nebo také jste dvou korunu vůbec nemuseli použít, ale mohli jste to zaplatit Jednou, druhou nebo a třetí korunou. Tak, bezvadný, to je řešení a pojďme se ještě na IC to placení trošku procvičit. Takže tady máme lopatku za tři koruny. mamince mincema to zaplatíme? Kterou z těch nabídek? Tady. Tady jsou tři kolečka všude, že jo? Ale tohle dává dohromady pět, tohle čtyři a jenom tohle to tři. Jedeme dál. Za korunu. Tohle je dvou koruna, ne, ne. Tohle je koruna. Tak, ukažte. Aha, tohle jsou čtyři. Jedna a jedna a jedna a jedna. Tohle už je pět a tohle je také pět. Tak, dál, ukazujte. Musíte počítat. Ano, dvě a jedna jsou tři a jedna čtyři. Tak, za tři koruny. Ne za tři kolečka, jedna a dvě jsou tři, takže mě stačí dvě mince, ale musí mít hodnotu tří korun. Tak, zase tři koruny, takže to už jsme tady chytřejší. A za čtyři koruny, hm? tady z té nabídky to zvládneme za pomocí dvou, dvou korun, dvě a dvě rovná se čtyři. Hrabičky za dvě koruny, ano. A ještě jednou hrabičky za dvě koruny. Ano, dvou koruná. No a k nás chválí. Takže přátelé, perfektně jsme si procvičili nakupování.